Ahoj, zdravím všechny, DJ Lowmany. Právě se nacházíme v Olomouci na hlavním vlakovém nádraží. Dneska jsme se rozhodli s Ondrou, že vám ukážeme, jak vypadá taková cesta DJ na Mejdan. No, nechali mi ho poslat, jo. Zapálíme se, počká. Dobře. Shovel up your pussy like mix smarter. I will be your fucking master. When me a bend over, me a wine and cut. Sit inna the air, me a wine and cut. Turn it up, better DJ bring it. Tak, je to za náma, jo. Tak co, nějaké první dojmy, co, rychle? Jo, dobrý, akorát mi strašný horko, jo, je to hektické. Koupíš mi kafe? Asi jo. Zpátky z Prahy v pořádku, Mejdan proběh, unavení jak nikdy a jde se spát, to je konec.